come out with a large mainframe, and I purchased one of those and decided to hire some very intelligent people to help me automate the auto industry. A v té době vlastně firma IBM prodávala mainframy, to znamená velké sálové počítače. A já jsem se rozhodl, že jeden z těch počítačů koupím a že vlastně zkusím automatizovat ten prodej aut, který v té době jsem chtěl rozjíždět. There was no computer people, there was no computer stores, there was no internet. Nebyly v té době žádný počítačový mágové, počítačové obchody, nebyl internet. So I hired some people that were working on their PhDs from a local university, and I hired them and brought them over to my office to say, we are all going to figure out how to do this together. A já jsem teda v té době najal nějaké různé PhD, doktory, aby mi pomohli zautomatizovat ten biznis. Ať už je to uděláme společně dohromady. And I got whiteboards and I put them all over the walls of my office, and I started writing how the code needed to flow. A já jsem vlastně v té době začínal v kanceláři si vlastně kreslit schémata, jak by to mělo vypadat, jo? To znamená dělat plány toho biznesu. Because we wanted to track every part, every nut, bolt, screw, tire, every part of the auto industry, including the body shop, the sales, everything to do with the auto industry. I wanted to get it onto a computer. Já jsem vlastně chtěl do toho počítače dostat všechny ty automobilové díly, znamená samozřejmě matice, šrouby, podobně, díly týkající se karosérie a podobně. Now, I ended up selling that dealership a few years later. I made a lot of money with it, and I sold it to General Motors itself, to GM. Já jsem to vlastně ten svůj dealerský biznis jako na prodej aut, vlastně v té době jsem prodal za hodně peněz a prodal jsem ho do firmy General Motors. And when I showed them the computer system about how I had computerized the whole thing and built all those inventory control pieces for the auto dealership, General Motors was not impressed, and they didn't take that with the purchase, and they just let me keep it. Já jsem vlastně tenhle systém, který vlastně automatizace prodeje náhradních dílů, tak vlastně jsem General Motors řekli, že to vlastně není to správně ořechový, a řekli, jak si to nechám. Well, I sold that computer program a few years later to a company in Houston, Texas. Já jsem tu firmu vlastně o něco později prodal někomu v Texasu, v Houstonu. And that company continued to work on that program, and it became a thing called, the company was called Dealer Services. A ta firma vlastně pokračovala v tom biznisu, ta firma se jmenovala Dealer Services, služby dealerů. And a big company called ADP, which is the world's largest payroll service, purchased Dealer Services for $700 million. A pak firma ADP nakoupila tyto Dealer Services za 700 milionů dolarů. 700, right? 700 million. And today, 80% of all dealerships in Europe and in America operate on that software. A v dnešní době 80% dealerů v Evropě a v Americe pracují a používají tento software. And that's where I started off in technology. A tam v té době jsem vlastně začal s technologiemi. And that was before there was a word, a title for the job called an architect. A bylo to v době, kdy ještě ta práce se nenazývala být jako architektem nebo vývojářem nebo designerem. Well, years later, as it's come by, you can obviously see that I've been very involved in technology and some of my friends. A uvidíte, že po těch letech vlastně byl jsem součástí technologií společně se svými přáteli, vývoje technologií. So that's a form of an introduction of who I am, because I'm standing here with you today. Je to vlastně takový formální důvod o tom, kdy vám vlastně chci říct, co vlastně jsem jako já zač, jaký je moje background. Very few people have heard that story. Je tady samozřejmě poměrně málo lidí. Now, but let's start in this. Let me walk you through the presentation, and I'll stop along the way and give you some insight that only I have. Já teďka začnu svoji prezentaci a během té prezentace budu občas se zastavovat a řeknu vám svoje nějaké takové postřehy interní, které mám, které nejsou v té prezentaci.
compensation plan, I see. To je vlastně nový plán odměňování. So before I get into the compensation, I need to cover a few more details. 1 minute. No, it's better because it doesn't seem like You're good? All's good? I want to talk just briefly about my partners. Chci vám jenom krátce něco říct o svých partnerech. Have you all seen this the presentation that had the pictures of my partners on it? Viděli jste tu prezentaci, kde jsou moji partneři? Yes? Yes? I want to just tell you just a little bit about them. Chci vám jenom trošku něco o nich říct. Because these are my friends. Protože to jsou moji přátelé. And they are your friends as well. A jsou taky vaši přátelé. Because we're business partners. Protože my jsme obchodní partneři. Benjamin Franklin is the man who invented the light bulb. Benjamin Franklin je ten chlápek, co vynalezl žárovku. You understand? Yeah. Yeah. You said Benjamin Franklin. They objected. It was Edison. What's that? Edison. What is it? Oh, Thomas, yeah. I'm sorry. Okay. Thank you. He knows. Okay. All right. Thomas Edison. Thank you. Thomas Edison invented the light bulb. Now, what's interesting is that no one saw any value in a light bulb. There was no infrastructure. No, v té době vlastně nikdo neviděl v té žárovce žádnou hodnotu, protože neexistovala žádná infrastruktura. In fact, the newspapers in the time mocked Thomas Edison. They actually ridiculed him. Vlastně noviny v té době vlastně si dělali srandu z Edisona. Because they couldn't imagine anyone ever using a light bulb. Protože si vůbec nedovolili představit v té době, že by někdo měl používat žárovku, nebo jak by ji mohl použít. Obviously, today we can see that was a bit foolish. Samozřejmě dneska vidíme, že to bylo trošku bláznivina. Or how about the Wright brothers who invented the airplane? No a co vynalezl letadlo? The entire world thought that was foolish because why would a man ever need to fly? A mohlo by se říct, že všichni byli blázni, protože proč by teda člověk potřeboval lítat? Well, my friend and my partner Rod Canyon, he's in that same group. He's a modern day person like Thomas Edison or the Wright brothers. Jako můj kolega Canyon, který byl zakladatelem mimochodem Compaqu, tak vlastně je to ten podobný typ člověka. See, IBM invented the personal computer. They were the inventors and they had the license to the personal computer that we use today. IBM v té době vlastně vynalezla IBM PC, vlastně měli licenci na výrobu PC. Now IBM had done a 2-year study and they decided that no one would ever use a personal computer. IBM v té době vlastně dělala studii po 2 let a vlastně závěr té studie bylo, že vlastně nebyl žádný důvod, proč by někdo měl používat počítače. And they sold that license to a company called Texas Instruments that makes calculators. A oni si prodali vlastně tu licenci firmě nazývající se Texas Instruments, která vyráběla kalkulačky. And after 6 months, Texas Instruments decided that IBM was correct and no one would ever want a computer. A po 6 měsících Texas Instruments se rozhodli, nebo prostě došli k závěru, že vlastně IBM měla pravdu a že vlastně nikdo by ty osobní počítače vlastně nekupoval. And Rod Canyon was an employee at Texas Instruments and he asked his boss if he could have the license to make a computer. And Texas Instruments gave him the license to the personal computer. A ten Rod Canyon, ten vlastně, který byl zaměstnancem Texas Instruments, tak vlastně se rozhodl se svým šéfem, že vlastně tu licenci od Texas Instruments získají a že budou dělat počítače, a takže ten Texas Instruments jim tu licenci vlastně předal. About 7 years ago, I was sitting, I live in a golf course. Rod Canyon is a dear friend, his brother Jim. We do family vacations together, we're close friends. And we were sitting at the golf course, we had gone golfing that morning, we were having lunch. No, my jsme asi před 7 lety s Rodem Canyonem a jeho bráchou, a jsme velicí přátelé, tak jsme vlastně byli na golfovém hřišti a uvažovali jsme, že si dáme oběd. And Rod's cell phone rang and he got a call and he
started talking to a gentleman, and he said, as a man, I'd like you to say hello to a young friend of mine, referring to me. Say hello, he'd like to, he would enjoy saying hello to you, and he handed me the cell phone. A v té době vlastně, v tom okamžiku, kdy jsme se byla na tom golfovém hřišti, tak vlastně dostal telefon od někoho, který mu volal a mu říkal, že by rád představil mě jako mladého člověka v té době. A bylo to, ten hovor se odehrál přes mobilní telefon. And the man on the cell phone said to me, I don't know how much you know about that man sitting across the table from you, but I owe everything in my life to him. Já nevím, ten člověk na tom mobilním telefonu řekl, nevím, kolik vydělává ten tvůj kolega, který sedí naproti u stolu, ale já mu vděčím za všechno. When I was a young man, this is the man on the cell phone speaking to me, he said, when I was a young man, Rod flew me down to Texas to talk me into working with him on a computer program. Když jsem byl vlastně, ten člověk na tom mobilním telefonu říkal, že vlastně, když jsem byl, kdy před mnoha lety, mě ten Canyon vlastně mě pozval do Texasu a setkali jsme se v té době. He had a small bed in his son's bedroom. He lived in a very small house. Rod Canyon lived in a small house, and I slept in his son's bed. And then we worked at his kitchen table for a whole week to try and work up an idea because Rod had a dream of building a computer. A vlastně já jsem v té době byl v tom domě, on žil v malém domě, já jsem vlastně ho navštívil v tom jeho domě, tam jsem spal v posteli jeho syna a ten Rod vlastně měl takovou představu, měl takový sen, že teda bude dělat počítače. And Rod told me that if I would finish an operating software that would work on a computer, make it easier for people, that he would put on every one of his computers and he would help me start a company and he would put my product on every one of his computers and we would have great success together. A ten Rod vlastně říkal, že pokud já mu, to říkal tomu člověku tomu tehdy, pokud já mu pomůžu vlastně vyrobit nebo vytvořit software, který by šel na ty počítače, takže já mu pomůžu založit firmu, která by ty počítače dělala. And so I flew back home and the next day I called Rod back up and I told him that I would do it and I want to work and to build that and the rest is history. A já jsem vlastně tomu Rodovi říkal, že vlastně ano, odletěl jsem nazpátek a že bych to chtěl dělat. No a tento příběh už se stal vlastně dneska historií. That man I was talking to on the phone there at the golf course was Bill Gates. Ten člověk, s kterým jsem mluvil na tom golfovém hřišti přes mobilní telefon, tak to byl Bill Gates. See, Rod Canyon has changed all of your lives. Ten Rod Canyon vlastně změnil všechny životy nás všech. Just like Thomas Edison or Wright brothers, Rod Canyon changed the whole world. Stejně jako Thomas Edison a bratři Wrightové, tak vlastně Rod Canyon změnil celý svět. And he did that in many of our lifetimes. A dal vlastně inspiraci a nápady nám všem. Another friend of mine is Michael Stewart, and you know his product also. Další z mých přátel je Michael Stewart a vy taky znáte jeho produkty. Because Michael, who is a dear friend as well, Michael invented the microprocessing chip that measures the flow of gas in a pipeline. Ten Michael vlastně vymyslel mikroprocesor, který měří průtok plynu v potrubí. These are my dear friends. A to jsou moji velcí přátelé. They're not only business partners, we travel together, we enjoy life together, and all of us, including Dick Conrad, who I haven't talked about, we are committed to WowWe. A to jsou všechno moji velcí přátelé, děláme spolu biznis, cestujeme spolu, stejně jako ještě jeden další, který jsem nejmenoval, a jsme všichni odhodláni dělat všechno pro WowWe. We have some amazing products that have been completed that are in testing right now, and we have people around the world helping us with those tests. Would any of you be interested in being a part of the test group? Děláme produkt, který se snažíme testovat, máme lidi a partnery po celém světě a pokud by někdo z vás se chtěl zúčastnit